Doufám, že nebude mír blze. Já doufám, že nebude. Dohodneme něco s Fatah, Hamas budou říkat něco jiného. Řekneš něco s Hamas, islamský džihad budou říkat něco jiného, anebo dělat něco jiného. Stát Izrael dostal k tomu, že je ostrov. Silný ostrov, který hodně věcí můžou se stát i vevnitř, jak jsme říkali, i venku, ale tento ostrov to přežije. Kdy to bude tady? Dobrý den, já vás vítám u dalšího podcastu Security Magazínu. Moje jméno je Jakub Samek a dnes jsme si pozvali Davida Bohbota, bezpečnostního experta.